Čau Sigmáci, vítejte u dalšího dílu Neprofesionálu. Dneska se přesuneme do masérny a vyzkoušíme si práci našich masérů. Pojďte. Dneska i zítra. Čau. Jak chcete, zdáš? Ahoj. Zdáš, Pavlíne. Čau. Čau, Milane. Jako fakt sám nechám masírovat. Jo. Však mě zrání. Za chvilku hraju Dubany, Maty, tak mě nachystím, pojď. Co je vynasilovaný, nebo co chceš ty? Lítka. Lítečka? Lítka trošku chodí bláhat, si můžem. Nějaký pochlej, kajte. Namaš. Jelen to? Jo. Řív komory. Tyba, to bych mohl, že? Tady. A ty chceš chladit vůk, to asi nechceš, ne? Když si to otočí, tak si tyba bude líbit. Tak, já jsem tady dal hladit vlos. Super, Maty. Tam najdeš. Uškodí mi nohu. Když tak dolů úplně šáhni. Jo, vidím. To, co se dá dovnitř? No a dobré, může být. Tak. Tak super, máte. Jsi, jak řekneš. No to tak, to je válec za ty bubany, no. Ty, já dneska tady je jako to, dobře, jako ticho, většinou to tady bývá plný, takže jsme tady brzo, no. Tak kluci, no. Maro, mluvím, děkuju. Jsme tady brzo, no, dneska. Tak bych ho zahnit, tak. Nevychovaný, bude mluvit, ale prostě, budeš to. To mě dojde za chvilku, ne? Ten má narozeniny. Ten má narozky, no. Dneska. No jasně. Kdybys chvilku byl ticho a poslouchal nás, tak je to pravda. Už to tady mluvím. Takže jste kluci se přihlasovali na dnešku? Něco bude? Myslím, že ne, tak dneska je oběd, ne? Nejdřív vezmeš, dej vazelinu. Proč? To ti bude držet, dej vazelinu. Jakože na tu achilovku. No, můžeš patu achilovku, jo, úplně stačí. Tak. Dobrý, kaj? Ano, perfekt, můžeš to šlačit. To je úplně top. Jasně, řekneš. Máš 3 roky zkušenosti, že? A i přes patu? Můžeš, no. Dobré. Perfektní. Díky moc. Tam je top. Díky moc. A ještě ti ukážu, co děláme potom, jak napouštíme bazén, zabíráme saunu. Pro vás. Takže se přesuneme dolů do rigy. Tohle natoč. Tady se cvičí, že sem já moc nechodím, teda. Kdo chce, tak tady šlape na kole nebo tak. No, tady poslavně, že odpočívá, tady cvičení. Paráda. Tady je záchod, to je nic. Tady děláme já s kamčou vždycky. Jo, tady děláme. Sauna to je moje, to je pravda. Každém tréninku, potom se lezi do studeného bazénu. Do studeného, tady, tohle je moje odvětě, jo, to je pravda. Sauna parádní. Já většinou vždycky jenom rožnu dal. Rožnu, já tady zapneš. Nohy, tělo, záda, chodidla, hydro, to chci, no. Kamik. To si zamluval, dneska. To bych si vzal dobrý. Tady chodíváme s klukama na brigádu, tak na chodníky, na utlačování, no tady máme ten, nebo co to je. Ten na vytírání, ne? Ano, to je taky tvoje? Aha, tak to zase bude nějakým jiným dílu. Všechno lepší, hlavně zkavičku, a ty ti vybavíš tréninku. Jsem čekal, že přijdeš na masáž. Celá masáž je tam tři. Dnes ty chce tam vykapat, tam se koupí. Takže jsem mu chtěl pogratulovat Tonda z tej zápas ligovej. Už jako profík, totální. Vidíte, jak cvičí. Brzo, že jo, strazy až. Za půl hodiny skoro o tom dáte. Jo, já jsem moc spokojený s tapem, co udělal Maty, má to v sobě. U Zifa jde vidět, že je vystudovaný masér, to prostě se pozná. Dobré, Zife, chválím. Že myslím, že oba dva by prošli na jedničku. No tak tady jsme u Špáci, tady je jeho královský. Jasné, to není problém, takže chceš udělat nějakou elektriku, laser. Co máš? Potřebujeme vyléčit. Tady je prostě tu škrabany, modřina. Co s tím? Možem s tím hrát fotbal? Jako, dal bych si jako volno. Já si myslím, že týden? Řekni si, můžeme se domluvit. Potřebujeme týden. Tak týden, jasně to vidím. Na rengen. To se mohl rozlít. Na rengen. Zábal, bude tam dal. Do lázní, jasně lázně. Ale ani sem nechoď, prosím, to vidíš, to máš ze stresu, to nevidí, to si tady to prostředí jako stresový. Se rozlízá, dám bych úplně volno. Můžeš si na brýle, ještě nemáš špatný oči, jak vy to máte. To dobře nečervenáš, to je trošku. Trošku. Jo,
Ty, na jak dlouho tady chodíš na to? Na 20 minut? 2 minuty. A jdu. Uvidíme, tak další. 20, 25 minut to máš? 20. Ideálka. Před tréninkem, takže to jsou jediní z těch... Jakoby... Pak si dej kryl, jo? Jsou více z těch postivých hráčů, no. Zifujte na hlavu. Většina chodí jako třeba až 5 minut před Prazem. Jako já, Máca, Zorby. A Tonda tady chodí vám většinou nejdřív, no. Kde Máca? Můžete chodit tak na čas, no, a tak záleží jako každý. Když si máš dát elektriku na hlavu. Bláznost. Takže tak, no. Takže tady nás dávají dokupy, že člověk si tady pokecá. A to špatu teda moc ne, ale když nás nejvíc kluku, tak je to lepší. Ale jinak, dobrý, jo. Tak ty řekni k tomu něco zhodnotil, když se dá. Já bych to ukončil. Tak konec, jako. Čau. Čau.